Sestry a bratři, vítám vás, kdo jste přišli do kostela na kající pobožnost i vás, kdo se s námi spojujete prostřednictvím internetového přenosu. Chceme dnes pokračovat v prosbách o odpuštění našich hříchů a hříchů našeho národa i celého světa, tak jak nás k tomu vybízí tato doba postní a i tato doba pandemie, doba pandemie nemoci a pandemie hříchu, v které žijeme. Věříme tomu, že Bůh je milosrdný, ale čeká na to, až se k němu obrátíme. A tak pojďme tak učinit sami za sebe, za své rodiny, ale i za naše města, za náš národ a za celý svět, za ty, kdo se k němu neobracejí, kdo ho třeba ani neznají. Na začátek zaspíváme píseň číslo 707 Ježíši králi, během níž vystavím nejsvětější svátost na oltář. Potom v průběhu modlitby také zaspíváme píseň číslo 828 Bože, co se ráčil, nebo aspoň některou její část, a pomodlíme se korunku Božímu milosrdenství a také žalm 51, ten kající žalm, který ale máme převedený do množného čísla, najdete ho v popisu videa na našem YouTube kanále. Tak můžeme začít zpěvem první sloky písně 707 z kancionálu Ježíši králi. Ježíši králi, rozjasňuje všech blažených tvář, nám zahaluješ, je ve svátosti, láska však tuší nebeský zdroj. Ježíši králi, u pokorných duší, se srdcem svým nás na věky spoj. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Chválena a velebena budiš bez ustání nejsvětější svátost oltářní. Chválena a velebena budiš bez ustání nejsvětější svátost oltářní. Chválena a velebena budiš bez ustání nejsvětější svátost oltářní. Od tohoto času až na věky věků. Amen.
Pane Ježíši, klaníme se ti a spolu s tebou se klaníme nebeskému Otci v Duchu Svatém a děkujeme, že můžeme. Děkujeme moc za dar víry, kterou jsi nám dal. Dnes chceme prosit o odpuštění, zvláště za všechny hříchy proti tomuto velikému daru, daru víry a úcty k tobě jako jedinému pravému Bohu. Chceme prosit o odpuštění za všechny hříchy proti prvnímu Božímu přikázání. Ve druhé knize Mojžíšově čteme: Já jsem Hospodin, tvůj Bůh. Já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Nezobrazíš si Boha s podobením ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi, nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanět, ani tomu sloužit. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, Bůh žárlivě milující. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kteří mě nenávidí, ale prokazuji milosrdenství tisícům pokolení těch, kteří mě milují a má přikázání zachovávají. Tak si nám to, Pane, řekl už před několika tisíci lety skrze Mojžíše. A potom, když si sám chodil po této zemi, si potvrdil platnost Božích přikázání. A když se tě ptali, které přikázání je v zákoně nejdůležitější, zhrnul si to těmito slovy. První přikázání je toto. Slyš, Izraeli, Hospodin, Bůh náš, je jediný Pán. Miluj Hospodina, Boha svého, z celého svého srdce, z celé své mysli a z celé své síly. Druhé pak je toto. Miluj bližního svého jako sám sebe. Většího přikázání nad tato dvě není. Chválíme tě a velebíme náš Pane a Bože za to, že chováš velikou lásku ke všem lidem, ale také, že máš zvláštní lásku a náklonost k naší zemi a ke všem Slovanům. Chválíme tě za to, že si touto svou láskou nadchl srdce svatých Cyrila a Metoděje, kteří nám hlásali evangelium ve slovanském jazyku i díky tomu, že jejich maminka byla Slovanka. V této tvé nevýslovné lásce si zamilovali celý slovanský lid a rozhodli se pro nás vykonat vše, co mohli, abychom tě vpravdě poznali a s láskou přijali. Dnem i nocí pracovali na tvém díle a překladech Bible, liturgických textů a modliteb do staroslověnského jazyka, pro který s tvojí pomocí vytvořili i nové písmo. Káceli pohanské modly a oltáře, všude přinášeli cestu spásy a poznání pravdy. Díky jejich nevýslovné lásce, ryzosti a horlivém nasazení, s jakým tě hlásali a co pro nás konali, si slovanský lid zamiloval nejen své věrozvěsty, ale především tebe, jediného pravého Boha. Děkujeme ti za to, že se svatý Cyril a Metoděj nezalekli překážek a dokázali to, co se jevilo v té době jako naprosto nemožné. Obhájili u papeže staroslověnštinu jako nový liturgický jazyk. Dobrořečíme ti za to, že si našim předkům už v 9. století dopřál tu mimořádnou milost, že se k tobě mohli modlit ve svém rodném jazyce, i když celý okolní svět tě mohl vzývat
pouze v jazycích hebrejském, řeckém a latinském. Dnes ti tedy, dobrý Bože, z celého srdce děkujeme za veliký a vzácný dar víry, kterou nám hlásali tito naši apoštolové. Děkujeme, že díky ní můžeme poznávat a přijímat tvoji úžasnou lásku ke každému z nás i celému lidstvu a že na ní můžeme odpovídat svou láskou k tobě. Děkujeme ti za svaté soloňské bratry i za všechny, kdo tě opravdu milovali a milují z celého srdce a ze všech svých sil, jak to od nás právem žádáš. Děkujeme za všechny naše patrony a svaté. I na jejich přímluvu prosíme o odpuštění a zastavení všech hříchů proti prvnímu Božímu přikázání, spáchaných a dále páchaných v našem životě, v naší rodině, v naší farnosti, vesnici, městě, v našem národě a na celém světě. Zaspíváme sloku písně číslo 828. Bože, co sráčil. Bože, co sráčil před tisíci roky, rozžati otcům světlo víry blahé, jenž to jsi řídil apoštolů kroky z východu k naší Moravěnce drahé. K tobě hlas prosby z této vlasti vane, dědictví otců, zachovej nám, Pane. K tobě hlas prosby z této vlasti vane, dědictví otců, zachovej nám, Pane. Pro Kristovu smrtelnou úzkost v Getsemanech, pro jeho krvavý pot a smutek až k smrti, odpusť nám, prosíme, náš milující nebeský Otče, všechno, čím jsme tě kdy zaprodali a vyměnili za jiné falešné bohy a modly. Našimi modlami se staly koníčky, peníze, zábava, zvrácený sex, internet, ale také ideály, které nás zaměstnaly tak, že už v našem srdci nezbylo místo pro tebe, Bože. Pohltilo nás slepé budování kariéry, že už si na tebe ve vlastní zahleděnosti do sebe ani nevzpomeneme. Jak mnoho si zakládáme na svoji pověsti, na tom, jak nás druzí vidí, na svých zásadách a pravidlech, pro která, Bože, už ani nevidíme tebe a dar tvého milosrdenství. Jak rádi si zakládáme na tom, že máme všechno pod kontrolou, že všechno ovládáme. A přitom jen ty jsi skutečným pánem všech našich dnů. Odpusť nám, že ti doopravdy nedůvěřujeme a nevěříme. A odpusť nám, že nepředáváme víru věrohodným a přitažlivým způsobem v našich rodinách, v zaměstnání a všude tam, kam nás posíláš. Odpusť nám, že jsme neteční a bázliví, přičemž nás zahanbují zastánci jiných náboženství svou všestrannou horlivostí. Odpusť nám každou formu nevěry, okultismu, spiritismu, magie, čarodějnictví, fascinace zlem a jeho uctívání.
Odpusť nám všechno, čím jsme kdy jakkoliv, možná i nevědomně, sloužili anebo sloužíme zlému. Pro Kristovu smrtelnou úzkost v Getsemanech, jeho krvavý pot a smutek až k smrti, prosíme, odpusť nám toto zlo, zastav ho, dej nám sílu ho odmítnout a zbav nás všech jeho příčin i následků. Zříkáme se ho navěky ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Nyní se pomodlíme žalm 51, tedy jeho parafrázi převedenou do množného čísla, jak ji najdete v popisu videa. Smiluj se nad námi, Bože, pro své milosrdenství, pro své velké slitování zahlaď naši nepravost. Úplně z nás smij naši vinu a očisť nás od našeho hříchu. Neboť my svou nepravost uznáváme, náš hřích je stále před námi. Jen proti tobě jsme se prohřešili, spáchali jsme, co je před tebou zlé, takže se ukáže, jak je tvůj rozsudek spravedlivý, že jsi bez úhony ve svém soudu. Hle, s vinou jsme se narodili a v hříchu nás počali naše matky. Hle, líbí se ti upřímné srdce, ve skrytu nás učíš moudrosti. Pokrop nás izopem a budeme čistí. Umí nás a budeme bělejší než sníh. Popřej nám slyšet hlas veselý a radosti, ať zajásají kosti, které si zdrtil. Odvrať svou tvář od našich hříchů a zahlaď všechny naše viny. Stvoř nám čisté srdce, Bože, obnov v nás ducha vytrvalosti. Neodvrhuj nás od své tváře a neodnímej nám svého svatého ducha. Vrať nám radost ze své ochrany a posilni naši velkodušnost. Bezbožné budeme učit tvým cestám a hříšníci se budou obracet k tobě. Zbav nás, Bože, trestu za prolitou krev, Bože náš spasiteli, ať zajásá náš jazyk nad tvou spravedlností. Otevři naše rty, Pane, aby naše ústa zvěstovala tvou chválu. Vždyť nemáš zálibu v oběti, kdybychom věnovali žertvu, nebyla by ti milá. Naší obětí, Bože, je zkroušený duch. Zkroušeným a pokorným srdcem, Bože, nepohrdneš. Pane, obšťastni Sion svou přízní, znovu zbuduj hradby Jeruzaléma. Pak opět najdeš zalíbení v zákonitých obětech, v celopalech a žertvách. Na oltář ti budou klást bíčky. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Prosíme tě, nebeský Otče, zhlédni na nás, takové, jací jsme, tvoji křesťané, tvoje děti i všichni lidé, které jsi stvořil a pro které jsi dal všechno, svého jediného syna. A my na tebe nedbáme, jsme k tobě lhostejní. Máme jiné své priority a tím pádem jiné bohy. A možná si i myslíme, že sloužíme tobě a přitom skrze službu tobě v uvozovkách sloužíme vlastnímu egu. Smiluj se nad námi a roztrhni naše srdce. Dej nám ducha pravého pokání, poznání vlastních hříchů, jejich špatnosti, toho velikého utrpení, které jsme tím způsobili a působíme, tobě a tvému synu, ale také těm lidem, které máme opravdově milovat,
ale nedokážeme je milovat, když nemilujeme opravdově tebe. Nedokážeme pak milovat opravdově a správně ani sebe. A možná jsme v tom tak zabředlí, že to ani nevidíme. A možná to vidíme a jsme tak ochromení špatným návykem, že ani ze svých sil nedokážeme to změnit. Prosíme, pomož nám, probuď nás, vyburcuj nás. Prosíme tě, nebeský Otče, pomož nám přijmout to pozvání, které nám dáváš, využít ten čas, který nám dáváš, k obrácení, k nápravě. Ať v nás a v celém světě zvítězí tvoje milosrdenství a tvoje láska, opravdová láska. Ta, s kterou si za nás dal svého syna a s kterou on za nás tolik trpěl. A ta, kterou od nás čekáš zpátky právem, láska z celého srdce k tobě, z celé duše, celé mysli a k svému bližnímu jako k sobě samým. Prosíme, Otče, ve svém nekonečném milosrdenství vylej na celý náš národ a všechny národy, všechny obyvatele světa, dar živé víry, pravé a věrné lásky i úcty k tobě, svému jedinému, pravému, věčnému Bohu a Spasiteli, abychom tě všichni milovali celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí, ze všech svých sil a nade všechno. Na přímluvu svatých Cyrila a Metoděje prosíme o dar nové evangelizace v duchu těchto soluňských bratří pro náš národ, celou Evropu i celý svět. Ať se ani my dnes nebojíme ve tvém jménu rozhodně kácet všechny soudobé modly a bůžky, požitků, moci, falešných spiritualit a ideologií a odstranit všechno, co nám brání tě poznat a přijmout za svého jediného Boha a Pána. Dej, ať tě všichni poznáme, rozhodneme se pro tebe a zakusíme tvou bezpodmínečnou věčnou lásku, se kterou čekáš na každého z nás, abys nás objal jako svého marnotratného syna či dceru. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Nyní na odčinění všech hříchů proti prvnímu přikázání pomodleme se korunku k Božímu milosrdenství. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, ukřižován, umřel i pohřben jest, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici u Boha Otce všemohoucího. Odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a v život věčný. Amen. Věčný Otče, obětujeme ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího syna.
a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení. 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 Věčný Otče, obětujeme ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa, pro jeho bolestné utrpení. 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 Věčný Otče, obětujeme ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa, pro jeho bolestné utrpení. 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 Věčný Otče, obětujeme ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa, pro jeho bolestné utrpení. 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 Věčný Otče, obětujeme ti tělo a krev, duši a božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše
i celého světa pro jeho bolestné utrpení. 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 Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. O krvi a vodo, která si vytryskla z nejsvětějšího srdce Ježíšova jako zdroj milosrdenství pro nás a pro celý svět, důvěřuji ti. O krvi a vodo, která si vytryskla z nejsvětějšího srdce Ježíšova jako zdroj milosrdenství pro nás a pro celý svět, důvěřuji ti. O krvi a vodo, která si vytryskla z nejsvětějšího srdce Ježíšova jako zdroj milosrdenství pro nás a pro celý svět, důvěřuji ti. Ježíši, důvěřuji ti. Ježíši, důvěřuji ti. Ježíši, důvěřuji ti. Jako si Otec zamiloval mne, tak jsem si já zamiloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já zachovávám přikázání svého Otce a zůstávám v jeho lásce. Pane Ježíši, pomož nám, prosím, zůstávat ve tvé lásce, rozhodnout se celým srdcem pro lásku k tobě, zachovávat tvá přikázání, rozhodnout se pro tebe, říct ti svoje ano a vynahrazovat ti to, když jsme ti tolikrát říkali ne. Prosíme, ty sám nás k sobě obrať a my se k tobě obrátíme. Smiluj se nad námi a pomoz nám. Ať můžeš uzdravit celý svět z moci zla, které ho tolik svírá, nejenom tou nemocí, tolik je ve světě utrpení, které si působíme navzájem a které působíme si sami tím, že jsme se vzdálili od tebe. A tak nesmírné je utrpení pekla, které nás čeká, když se k tobě nevrátíme celým srdcem, když našimi bohy zůstanou jiné věci, nebo jiní lidé, nebo my sami. Prosíme, smiluj se nad námi, obrať nás k sobě, dej, ať se vrátí opravdová víra a úcta k tobě i k sobě navzájem. O to prosíme tebe, který žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Před požehnáním zaspíváme 5. sloku písně 707 Ježíši králi. 5. sloka Ježíši králi nebe a země, přitáhni k sobě náš český lid. Ježíši králi nebe a země, přitáhni k sobě náš český lid, ať v jeho srdci
a v jeho mysli vládne tvůj řád a bezpečný klid. Odej mu víru, naději, lásku, uchraň ho hříchu, nesvornosti. Ať opět uzná království tvoje, sklání se před tvou velebností. Po požehnání potom zaspíváme sedmou sloku této písně. Modleme se. Bože náš nebeský Otče, který jsi z lásky k nám dal svého Syna, který se pro nás narodil, pro nás žil, zemřel, vstal z mrtvých a zůstává s námi přítomen v této svátosti oltářní. Tebe prosíme pro tvé velké milosrdenství. Odpusť nám a celému světu naše hříchy. Odej mi z našeho nitra srdce kamenné a dej nám srdce z masa. Ať tebe uctíváme v duchu a v pravdě a tvého Syna v této svátosti s takovou láskou, abychom opravdu přijímali to, co nám získal na kříži a vešli tak do jeho království v nebi, kde s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje na věky věků. Amen. Se těšíme, až nám bude ozařovat líc bez roušky boží láska, boží krása. Kéž opravdu je toto krásné nebe údělem nás všech.
Musíme se opravdu obrátit k Pánu. Prosme ho dál, ať nám dá poznat naše hříchy, ať nám dá se od nich opravdu odloučit, odmítnout je s odporem a přimknout se k němu celým srdcem. Vyprošujme to dále sobě i celému světu. Děkuji vám za společnou modlitbu, společný zpěv. Děkuji vám. Požehnání jsme dostali. Tak jdeme ve jménu Páně. Dobrou noc. S Pánem Bohem.